Hokejová dvacítka pod novým trenérským vedením zahájila sezónu v Rokycanech. Hlavní kouč Filip Pešán si odpočinul po dlouhé a náročné sezóně a na práci s juniory se těší. Natěšený jsem přijel určitě, trošku jsem si odpočinul, udělal jsem si takovou kratší pracovní dovolenou a teď už jsem týden v Zápřehu zase v Liberci, ale aspoň jsem si ten týden využil k tomu, že jsem se trošku rozběhl a těšil jsem se moc. Po jediném tréninku v Rokycanech se dvacítka bleskově přesune do Salzburku, kde absolvuje týdenní soustředění. Během něho na hráče čeká i přípravný zápas a testy ve špičkově vybavené akademii Red Bullu. Já si myslím, že největší změna je tady to soustředění teď, že cestujeme do Salzburku, kde hráče pečlivě otestujeme, budeme spoustu času s těmi hráči mluvit a kromě dvou, tří omluvenek, tak ten tým je kompletní, takže než se rozuteče do zámoří, tak máme dvě akce na to, abychom s hráči mluvili, takže to si myslím, že je asi jediná změna a to je tenhle ten kemp v Salzburku, kde máme naprostý klid a naprosto otevřený dveře ze strany Salzburku otestovat nebo využít jejich testovací metody a porovnat některé věci a to si myslím, že je takový první správný krok. Filip Pešán bude mít k ruce dva asistenty, Rostislava Vlacha a Miroslava Přerosta. A tak věří, že klubovou práci v Liberci a u dvacítky bude zvládat lépe. Mám skvělý kolegy v týmu a to bude hlavně jejich práce. Udělat mi ten servis Rostě Vlach, Míra Přerost, Aleš Ladyka. Využijeme i Tomáše Vrábela jako statistika, který pracuje pro svaz. Samozřejmě bych chtěl, abych ty útočníky vedl nebo věnoval se spíš těm útočníkům. A samozřejmě skautoval ty hráče po republice. Trenéři vybrali pro prvníkem 25 hráčů. Nechybí ani známá jména z 18, která na jaře vypadla na Slovensku ve čtvrtfinále mistrovství světa, tedy Nečas, Škarek nebo Filip Zadina. Na spolupráci s progresivním koučem Pešánem se hráči těší. Jo, tak určitě bylo to teďka vidět, že to je velmi kvalitní trenér, kdy dvakrát dotáhl do toho finálových zápasů ten Liberec a jednou se to podařilo, jednou ne, ale prostě určitě je to hodně kvalitní a výborný trenér.